41 minuta přijel k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Plovosice, Bohušovice nad Ohří, Roudnice nad Labem, Hněvice, Kralupy nad Vltavou, Praha Podbava, Praha Holešovice a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 11 hodin 43 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2 ustupte od okraje nástupiště kolem nás.